Asi jste si všichni všimli, že poslední dobou ožívají staré Call of Duty. A máte naprostou pravdu, kvůli akvizici Activisionu Microsoftem, o které budu ještě zvlášť dělat i video, takže pokud byste tohoto video chtěli vidět, tak stačí dát odběr, tak kvůli této akvizici se Microsoft rozhodl spravit matchmaking starších Call of Duty. Myšleno tím díly jako Black Ops 1 a 2, Modern Warfare 2 a Modern Warfare 3. A myšleno ty původní verze před 10 lety, ne ty aktuální. I když ty by potřebovali matchmaking spravit taky a to by znamenalo odstranit skill-based matchmaking, ale o tom až jindy. Každopádně tyhle ty starší Call of Duty, tak jsou v uvozovkách opravený. A pro někoho jsou to dodneška ty nejlepší díly Call of Duty. Důvod, proč o tom dělám video, je ten, že ještě půl roku zpátky nebylo možné tyhle ty hry hrát. Třeba Modern Warfare 2, tak tam jste si zapli matchmaking a nic vám to nenašlo, žádnou hru. Museli jste doslova hledat hru 10 minut, aby se vám matchmaking probral a vy mohli normálně hrát. No a kvůli tomuhle to hrálo pár stovek hráčů a ty hry byly v podstatě mrtvé. A tenhle problém právě Microsoft opravil a Modern Warfare 2 a 3, Black Ops 1 a 2 a všechny tyhle ty staré díly Call of Duty jsou zase plný hráčů a ty hry hrajou tisíce až desetitisíce hráčů. Dokonce se ve světě děje to, že lidi ve velkým skupují Xboxy a staré Call of Duty a v některých případech se zase Xboxy nedají sehnat. To ale naštěstí hlavně platí pro Ameriku a ne pro nás. Ačkoliv se to může zdát jako vyslyšení modlitby, tak jsou tu ještě věci, které jsou potřeba doladit a doopravit. Matchmaking sám o sobě je z většiny opravený. Ale furt se stane to, že lobby se prostě sama od sebe zavře, že to všechny odpojí. Bo vás to jen tak odpojí a o mod lobby v Black Ops 2 ani nemluvím. Kde v každé druhé lobby je cheater, nebo máte namodovanou lobby, kde lítáte všude po mapě, skáčete do velikostí střech u baráků a podobné věci. A ano, tohle se děje i na konzolích. Ale kromě tohohle, tak ano, staré Call of Duty jsou zpátky. Ale dají se ještě dneska hrát? A nebo hry nezestárly moc dobře? No, hrozně to záleží na jednotlivém díle. Rovnou asi řeknu, že Modern Warfare 2 je z těch všech her nejpomalejší a z toho důvodu pro mě nejhorší, co se týče hratelnosti. Ano, já vím, že pro mnoho lidí je to legendární Call of Duty, to nejlepší Call of Duty vůbec, ale prostě za mě je dneska ta Modern Warfare 2 hrozně pomalá a nezestárla moc dobře. Pak tu máme Black Ops 1 a tady asi hře nemám co vytknout. Je daleko rychlejší, plynulejší, ať už se jedná o mapy nebo streaky, tak Black Ops 1 je zkrátka a dobře do dneška jeden z nejlepších dílů Call of Duty. Možná bych si troufnul říct, že úplně nejlepší díl Call of Duty. Jednu věc bych ale ze hry odstranil, a to je flinch. Neboli to, že když do vás někdo střílí, tak vaše zbraň začne neskutečně kopat. Ano, flinch je ve všech Call of Duty a vždycky byl a vždycky bude, ale u těchto těch starších Call of Duty mi přijde až moc velký. Další na řadě tak je Modern Warfare 3. A tady musím říct, že si hru pamatuju úplně jinak, než ve skutečnosti je. Samotná hratelnost, mapy, zbraně, streaky, to všechno je fajn, to všechno je super. Ale co je v téhle hře naprosto otřesný, tak je perk systém. Kde vy máte ty nejdůležitější perky, všechny v perk týru 2. A to jsou tam perky jako Quick Draw, Blast Shield, Assassin a to poměrně dost ovlivňuje hratelnost. Protože potřebujete Quick Draw, abyste rychleji namířili na nepřítele a rychleji to zabili. Zároveň potřebujete Blast Shield, aby vás nezabil nějaký random Semtex nebo granát. Zvlášť když mají všichni granáty automaticky co se spavnou. A Assassin se hodí zvlášť při tom, když nepřítel má Hardline a za 2 killy dostane UAVčko, na kterém vy právě díky Assassinovi nebudete vidět. No a nevím, jestli Black Ops 2 má vůbec cenu rozebírat. Jak říkám, je to taky super hra. Skvělý mapy, skvělý streaky, všechno prostě ta hra má skvělý. Jen je nehratelná a to kvůli cheaterům a modovacím lobby, kde buď to furt lítáte po mapě, nebo se vám random mění zbraně, nebo prostě random dostanete milion XPček za jedno zabití, nebo hned ze začátku někdo zapne orbitál, nebo je streak, díky kterému vidíte každý krok nepřítele na mapě. A těch věcí, co se tam dějou, je strašná spousta a dělají to hráči. Hráči vyloženě si zapnou to modovací lobby a dobrovolně takhle kazí hru ostatním. A je to obrovská škoda, protože se to děje každou hru až každou druhou hru a vy se díky tomu v podstatě nemůžete tu hru normálně zahrát. Takže abych to nějak zhrnul, ano, jsem neskutečně rád, že starý Call of Duty zase fungují a že si je zase lidi můžou zahrát. A v podstatě nehrajou teď nic jinýho, ale některé aspekty těch her nebo prvky
nezastárly moc dobře a za mě teda až na Black Ops 1 si ty hry pamatuju lepší. A pokud chcete zkusit nějaké starší Call of Duty, tak určitě doporučuji Black Ops 1 a pokud vám nevadí pomalejší styl hraní, tak i tu Modern Warfare 2. Každopádně by mě zajímalo, co si o tom myslíte vy. Jestli teď zase hrajete starší díly Call of Duty, anebo se radši držíte u novějších dílů. Toto všechno bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuji za sledování, jste naprosto boží. Děkuji moc všem za veškerou podporu, lajky, subscriby a všechny tyhle ty věci, co mi sakra dáváte, jste naprosto boží. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus. Bye.